Takže nazdar lidi. Takže nazdar lidi, my vás vítáme u dalšího videa. Já jsem tady s Honzou. Ahoj. A Honza vám taky vysvětlí, o co v tady tom videu půjde. Takže já vám vysvětlím, o co v tomto videu půjde. Půjde o challenge, že si každý vylosuje 7 papírků z této truhly. A podle toho papírku, co na něm bude, si namícháme ty suroviny. Teď si stříhneme o to, kdo první bude losovat. Petrželová nať. Česnek. Cukr. Olej. Bazálka. Nové koření. A poslední mám chili. Takže teď je na řadě Honza, on si vylosuje těch 7 papírků. Sůl. Maggi. Kafe. Ocet. Cibule. Jupí šťáva. A jako poslední kaprio šťáva. A teď si stříhneme, kdo to první vypije. Takže tady jsou ty předměty, které jsem si vylosoval, můžete si to ověřit. Kafe, ocet, sůl, jupí šťáva, cibule, kaprio, Maggi. Takže tady to je a jdu to míchat tady do skleničky s vodou. Takže ocet. Maggi. Kaprio šťáva. To se smrdí. Jupí šťáva. Mění nám to barvičky. Cibule. Kafe. A jako poslední sůl. Když se takhle na to podíváte, tak to vypadá jako fajná zmrzlinka. A teď to jdeme krásně zamíchat. Cibuli trochu rozmačká. Vypadá to docela jako proteinák. A jdeme na to. Ty krávo. Aspoň půlku. Trochu se omlouváme. Došlo nám místo ve foťáku, tak jdu pokračovat, jo? I believe I can fly. I believe... Sáčka. Myslím, že to stačí, je to víc než půlka, je to totálně hnusný. Zkuste si to sami, je to fakt totální sáčka. Tak teď jsem tady já a tady mám těch 7 surovin, takže tady mám cukr, česnek, chili, olej, nové koření, bazalka, petrželová nať. Tak první si tam dám ten olej. Tak teď tam dáme ten česnek. Tak.
Teďka bazalka. Petrželová nať. Nové koření. Chili. A cukr. Tak teď to pořádně zamíchám. Sáčka. Ještě rozdrtím. Dobrý. To voní. A jdu to vypít. Ty pičo. Pohoda. To je dobrý. Takže teď jste viděli krátký sestřih z tohoto challenge. Snad se vám líbil. Já bych řekl, že teda Martin to měl o dost lehčí než já. A pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napsat koment. Hlavně ten ať skočím z prvního patra, já jsem si to vždycky chtěl zkusit. A mějte se krásně, my se s váma s Martinem loučíme a ahoj.